Děkuji úctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Možná jste zachytili stejně jako já tu zprávu Mezinárodní zdravotnické organizace, že uzeniny jsou vlastně smrtelný. V jakýkoliv formě. Nebo smrtelný nejsou, ale tak výrazně zdraví škodlivý, že když si ten článek přečtete, tak žasnete, kolik párků jste snědli a pořád jste živí. Ale já bych to neviděl tak dramaticky, taky z jednoho prostého důvodu. Jednak ono se to takhle vždycky děje. Já pamatuju na období, kdy máslo byl jed a jenom rostlinné tuky a dneska vám zase budou říkat opak. Ale já si myslím, že to se tady s uzeninama nestane. Nemyslím si, že jsou stejně dobrý jako mrkev, ale na druhou stranu, že bych jedl pořád mrkev, si taky neumím představit. A myslím si, že to taky souvisí s pokrokem vědy. Ona, ta věda, je schopná dneska čím dál víc a čím dál líp analyzovat všechno možné, takže taky jsou schopní velmi přesně identifikovat, čím ten párek nebo klobása škodí. A na to se dřív jen tak nepřišlo. Dneska to nejen zjistí, ale ještě vám zjistí, co vám to poškozuje, jak vám to poškozuje a tak dále. Chtěl bych vás upřímně připravit na to, že s rozvojem vědy se dostaneme postupně k tomu, že strašně škodí každý nadechnutí. A je to tak. Dýcháme škodliviny, to víme. Ale až nám řeknou přesně, co to dýchání způsobuje, mohlo by nás to vést k tomu obávat se nadechnout. To bychom si asi život neprodloužili. Tak si myslím, že s těma párkama, klobásama taky ne, že by se tím člověk měl dávit, ale jak říkala moje maminka, když na to máš chuť, to tělo to potřebuje. Já se toho rád držím.